Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Omlouvám se, že začínám o 5 minut později, ale dělal jsem si čaj. Každopádně vás zdravím a vítám u Uncharted. Dohráli jsme 4, ale ještě máme to DLC, který vyšlo později po ty 4 a bylo nezávislý na hlavní hře. Dá se hrát i bez toho a je zároveň součástí té kolekce toho remasteru pro PlayStation 5 a není to vůbec krátký, je to poměrně dlouhý, takže si užijeme nový dobrodružství, byť v hlavní roli už bude někdo jiný. O tom vám všechno povím a nejdřív ale nastavím generování paskonu. Můžete zkusit, co je štěstí v pařenské loterii. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, tam můžete získat 10, 20 nebo 50 paskonů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč. Já vám můžu vytočit až krásných 200 paškojnů. Za ty si můžete pořídit třeba interakce do tohoto streamu různý. A na konci pak hodnotit a hlasovat, dáme tomu známku. A teď si dáme intro. Tak jo, ahoj, já vás všechny zdravím a vítám, 9. gameplay. 9. já to dávám dohromady, to je to kolekce. Teď pojedeme právě tuhle tu pravou část, tu levou jsme odehráli. Jo, takže ještě stále to není konec Uncharted. Což je dobře. Jeden příběh jsme uzavřeli, ale novej nás teď čeká. Tak než to tady padne, tak já vám k tomu něco povím. Tady budeme hrát za Chloe Fraserovou. Budeme mít snahu získat a ochránit starobylý artefakt před bezcitným válečným štváčem. Budeme muset získat pomoc vyhledat proslulé žoldačky Nadin Rozové, která bude chodit s náma. Vydáme se do indického západního Ghátu, kde se nachází zlatý Kel Ganeshi. Ve svém dosud největším dobrodružství bude Chloe muset konfrontovat svou minulost a rozhodnout se, co pro svůj vlastní odkaz obětuje. Takže podíváme se do jeho západního pobřeží indického poloostrova. Tam bude takový exotický mix městského prostředí, džungle a starobylých ruin. Je tady filmový zase způsob vyprávění, jo, i stvárnění boje, průzkumu, jak to máme rádi, jak to známe. A očekávat můžete opět na tradiční akci s napínavým příběhem. Tak, takže Chloe Fraserová a Nadine Rozová hlavní roli. A můj gamepad teda. Jo. Tak já se zatím zmenším. To dáme teda to druhý. Ještě synchronizuju obraz se zvukem, zatočíme kolotočem. Už by to mělo být dobrý. Tak zdravím tady jinak Tomáše, Daniela, Petra. Reného, Babu Jagu a další. Já to jdu pustit. Koukám, že se to ještě furt nemá. Tak hezky česky. Week.
výkon. Minule jsme to měli asi na výkon. Tady se mi přehodil signál, to je 120 snímků, to podporuje i. Byť jenom ve Full HD, že jo. To mi nechcem. Výkon a věrnost je 4K, ale je 30, to je takový, to není ono. Necháme tohle. Myslím si, že takhle jsem, tady mi to nevadí, tady to je docela ostrý. V tom Dialing Light to musím hrát na rozlišení. Česky, řeč, anglicky. A. Zase se nám to, jak jsem přehodil, tak už ten zvuk zase nehraje. Podpora HDR, ano. Na normální to pojedu. Žádný asistence. Tak už máme tady výherce. Petr Schiller je třetí. Gratuluju. Pavel je druhý. A Rolf Kopp je první. Rolf Kopp má 50. Rolf Kopp. Ale Pavel je člen. Že jo, Pavel. A Pavlovi budu točit kulotočem. Protože je druhý. Tak já to ještě tady pojedu. Tak, jdeme na to. Tuj. Pro Pavla 20 paškojnů. Gratuluju. Tak máš 3079 teď. Já jsem si dal takový turistický klobouček. Tak budeme hodně cestovat, aby mi nepražilo sluníčko na hlavu. Have price if you buy two. Wow. You again. Is this your store? No, my father's. How much? 800 rupees, please. 800 rupees? Any like much? Okay, for you, 550. Incredible. So, does your father usually leave you here alone? No, he's away fighting the devils. Oh. The Indian Army called him up, did they? No, he volunteered. Really? Well, if it was my choice, I wouldn't leave you here alone. All right. That's 300. Better deal. 400 rupees plus Ganesh. You don't want this. It's broken. See? You don't know the story? Ganesh fought Parashuram while standing guard at his father's door. Yes, to defend the honor of his father, Shiva, and got his tusk hacked off for his troubles. Interesting. Anyway, it's not for sale. Možná, že to budeme ještě potřebovat. To prodávat nebudem. Okay, look. 600 rupees. Keeps change. Hey, wait! Have nam dala ještě víc. You need the guy. Oh, and what'll that cost me? My sister needs me. How am I supposed to get up tonight's grocery? Okay, budu následovat. Open the damn bag. Get me some.
You need to be on that truck before it goes. Oh. So, you're Ganesh. How much for it? Not for sale. Asi potřebuji fotit náklady, jak mi tam lete do toho. O, něco vyfoceného mám. Když to přiblížím. Tak tam nějaký náklad jde vidět na tom autě. What? Don't get me wrong. Decent technique on the lift. But I'd like my Ganesh back. Please. No mi ho čorla. Fine. Ty se nezdáš teda. Ty zlodějko. Day for effort, kid. You can't go inside without removing your shoes. I know. I just wanted to look at the mandapam. Boty jsou brány jako nečisté, takže musím si je sundat, když chci jít do nějakého toho chrámu. Mhm. To se jako fakt mám sundat? Asi jo, tady si je sundat. To nějak nejde. A co když tam nepůjdeme? Já myslím, že tam ani jít nemám. People aren't allowed across the bridge. It's too dangerous. Listen, kid. It's been really fun. You need to make yourself scarce. I have a spare bed in the store. 300 rupees. Best deal in all of India. Okay. No thanks. I need to get on this truck. Bad idea. The rebels, they hurt people. Listen. I need to help my friend, okay? Tell you what. Oh, Pavel, díky. Pavel 1312 daroval 100 korun českých přes Super Chat. Děkuji. Pán Bůh ti to oplatí v paskojně. Tím se nechce za ně považovat, ale dostaneš paskojně. To tam musím asi rychle vlíct, jo. Si mě všimnul. Nestihl jsem to. To mě ta holka zdržuje. Dobrý. Taky zamáváme aspoň. Zdravím Natálku, ahoj. Nemáte to moc tmavý, dejte vědět, kdybyste to chtěli zesvětlit. To musím najít. Better than nothing. Here we go. It's just an active war zone. Nothing you can't handle. Ježiš. I've done nothing wrong. Damn spies. What? No. Shut up. Damn
My check. God of here. Move on. Pass the wrong man. I swear. I said get in the truck. Now. Yes, sir. You. Červený dveře potřebuji najít. Já to vezmu možná přes ně. Pustí mě. Zná. Hey, hold on. What's your rush? How do I know you're not smuggling something in here? Hey, teď ji bude šacovat. Uchylák. Hey. It's dangerous to be out so late. Hey. Where do you live? What are you, deaf? Co mu řekne? Něco se zamyslí. I said where do you live? Aravdazon. I'm in the middle of something. It can wait. Yes, sir. Meet me inside. Understood. Teba to jí zachránilo. You, with me. Man the gun. Sir, what about her? Just let her through. Asi by se prozradila. You heard him. Get going. Jestli mám kanál s kopentry, ano, taky mám ten kanál. Je to hodně tmavý, jo. Tak to zesvětlíme trošku. Já jsem si říkal, že by to chtělo malinko. Čili co já to tady dávám? Nastavení chci, ne nahrát. Možnosti, obraz, uvidíme, co to udělá. Ono, jak to je v HDR-ku, tak někdy to je moc tmavený. No. Tak asi dobrý. Myslím si, že se to uložilo. Teda. Titulky zaplý, tohle máme. Ještě jednou to zkontroluji. Mám, já si mám na maximum teď. Tak mělo by to být lepší. Red door. Check. Vidíme červené dveře tam. Ale tady možná vylíz nahoru. Někde. Nebo to obejít. Já to obejdu. To nebudu vypínat to HDR. Sundam. Možná... Ne, tak tudy to vezmu, tu uličku. A já sundám. Tak. Už jsem u těch dveří. Ty vole, teď ty pak klíče, jak se to dělá? Vybrat si hledat. Potom. Can't wait. Okay. Tidal. Just stop to vibrate. Sauce is 1 week.
home. Oh, shit. Remember the right angel timing. Brother. Still have that bottle of coconut. I might. Dobrý, mám to. Zdravím Bramboru, díky Bramboru. Pink Lotus. Brambory jsou taky super, takže. Já miluji pečený po americku nejlépe. Se slupkou. Nevšimli se mě ještě. Já nemám žádný zbraně, to by bylo to jako seket spazet tam. Dudu. Je hlučná hrozně. Asi nemám jít pod tím. Tam nahoru. To jsme se stoupili, ne? Tudy, jo? Možná ne. A nebo mám jít tam nakonec. Možná... To je já teď. A nebo můžu jít ještě tudy. Tak tady ne, tak musím jít skutečně tou dírou. Mě straší to světlo, ale to je jenom světlo se hýbe. Někdo tu není. Ježíš, tak já ho sundám. Damn it. Ta se nezdá, ten nějaký kung fu dělala asi. Zabijá. Sakra. Sundala tři. Nemůžeš si vzít jejich zvora? Další pán na holení? Nikdo nechce ho oholit. Time dává co. To mně přijde, že už jsem tady byl. To víš, že jsem tady byl. Tak znovu si říkám, to je nějaký divný, úplně se to jako vizuálně opakuje. Nesmím jít dolů, já musím stoupat furt nahoru. Jsem se skočil dolů. To. Tady asi. To je správná. Ten žebřík, po něm. Je krásný hvězdy. Obloha super, jasná.
Tyhle to město. Spadlo. Tohle tady spadlo, tohle mezi baráky. Neznámá. One was the warehouse, the other. A máme problém. You're in the wrong place, girl. Ty vole. What the hell? Že jsem přepračil kotře. Nevím, jakou kung fu školu dělala, ale není špatná. Ona mě pomohla. You're late, Fraser. I see you too. Holy shit! They took out the first squad. Stop them! What the hell was that? I thought you budou zítra vařit, ještě nevím. Oh, you should relax. Musím to promyslet. Napište tip, třeba se inspiruju, co byste chtěli, abych uvařil. He's just another warmonger with no water fight. No, you don't know him like I do. He changes location and routines by the hour. We'd be foolish to take unnecessary risks. We. Let's get one thing straight. This is my gig. You want your share? We play by my rules. What's it gonna be? Večere s Rudou jsou super, to jsem rád. To jste hodný. That's the spirit. Mm. Handsome. If you're into psychopaths. Nobody's perfect. Where's base camp? Top floor, balcony. All right. Had a street route all planned out. Infiltrace. Druhá kapitola. Jsou to mistři řemesla Nighty Dog, no. Souhlasím. Umí nejlíp vyprávět příběhy. Ale tady ten žebřík. Když mi pomůže, vysadí mě. Nebo já jej. There you go. Thank you. To město, ty vole. Plamene. Teď se svezeme po prdeli, to. Follow me. That wasn't so bad. Now what? Patience. Up here. Really? Really. Careful on this one. You sure this is safe? No. Pejsek koušek, bacha. Říkal, že váš pes nekouše. A tohle není můj pes. No tady budou asi taky nějaký psy. Pokládám. Come on. This way. You realize we're moving away from a soft skin. Yeah, we're taking the long way. No, we won't wait. Yeah.
skočil zase. Pivíčko, pane? Jasně. Já jsem na čaji, to. Schoval jsem se do vysoké trávy. A ten druhý je na dietě. U vás bude kohout na víně zítra, jo? No ta kohouta ti určitě neseženu tady. Tady se svezu potom. Já ho kuchnu. A tady se dá něco vzít. Tak. Podívám, jestli není něco k sebrání tady. That's where we need to be. But not getting through here without a blowtorch. So. Tam se potřebuju dostat. I thought that's what we were doing already. Asi na ty cedule zase. Just exploring our options. Sit tight. Potrubce. Výpečky, knedlo zelo. Já jsem na dietě a budu dělat výpečky. Tělo. To budu vypadat. No ale dal bych si to. Možná, že jednou hřešit můžu, vej. Knedlo zelo. Tělo. Hele, možná. Knedlo zelo vepřo. Bramborový knedlík bych si možná. A ono je ten houskový. A je kupovaný, jo. Tohle možná bych si to dal. Mi děláš chutě. Co to prkno? Proč je natřený? Většinou je natřený, když po něm mám líst. Možná to mám schodit. Já se potřebuji dostat tam. Já to schodím. Asi jo. Here we go. Zkusíme to jinak. Kdo to tam je pod tím? Hele, já to na tebe schodím. Nevadí tě to, že ne? Ona blbá tam stála. Já myslel, že vylezu tady potom, to tak hezky vypadalo, ne? Tak půjdeme do díry teda. Sorry about that. How about we avoid crates from now on? Okay, good deal. Bedny už radši nebudeme příště. Up ahead. Tady něco svítí. Kohout na víně je dobrý. Jo. Nebo slepičku místo kohoutka. Ale já tyhle věci moc nejím, ty kohouty, slepice. Kuře na víně. To už jsem, myslím, dělal taky. Kuře na víně. Above you.
máme nového pařanského člena, Sema. Seme, díky. Exkluziva dokonce. Tak se zavěsíme tady. This will just take a moment. To se ty vibrace to. There's one. Tady. Ty boj, já se s tím takhle dělám. Ona to rozbije. To je dobrá ta. Hele, nám jsem ještě upgradeoval hned na bronzový. To budeš v titulcích, to tě tam napíšu. To. Tě tam napíšu rovnou. Vyjíždíš v závěru potom. Tě budu zveličovat. Co pak tady máme pěkného? Podíváme se. Koruna nějaká. Indian Christian. Is that it? No, just looking. It doesn't bother you. These are all Indian artifacts. It's not my fight. Proč to nevzala? To ona nechce takový krámy, jo. Oh, horrible. Lots of curious cats here. Honzo, Jan Janko díky. Daroval 2 eura přes super chat. Díky, Honzo. Co tohle? To by se nám hodilo? To je hezký. To se mi líbí tyhle ty indické motivy. To má takhle víc rukou a ta. Jsem něco zapomněl, že jo? Něco důležité. Já se podívám ještě na tu korunu, neměl jsem ji nějak víc otočit. Přiblížit. Třeba tam je nějaký detail napsaný. No není. Any luck? Not yet. You? No. Nic? Tak nic. Snaha byla. Tady jsme se koukali, asi ne. Salah and the tiger. Maybe he's closer than I thought. I'll just borrow this. Fraser. Come here. Bude na něco našla. Promising. It's locked. Not for long. Je to zamčený, ale tak budeme potřebovat klíč. Nebo můj pak klíč pomůže. Western Gats. Já se do toho pustím. Ona je dobrá zlodíka. Dobrý. Missed it. No, skoro máš. Need me to do it? No. Dobrý. Je to tam. Zdravím, Mišanka. Když těží paskojny, jo. Dobře. Těž. Guláš. It's time to go. Hovězí guláš, těma. Tak bych si dal s cibulkou. Dej, oni nás zasek takhle to. Nadine. Ross. Chytili nás.
What a pleasant surprise. To je překvapení, co? Careful, brothers. This tiger's got claws. A soft. Oh, all these years. And you haven't aged a day. You're too kind. Are you looking for work? I hear that Shoreline's under new management. Temporary setback. Nothing I can't handle. Of course, of course. Pity though. My men and I could use someone of your caliber. Why are you here? And this isn't your area of expertise. It is a nice collection, I must say. Hezká sbírka, ano. Collector of antiquities. Sběratelka předmětů starožitných. A thief. Mám zájem je koupit. Zlodějka zatím. You're working for a thief. Tak ty pracuješ se zloděj. We have a situation. Tějma. Už to vypadalo, že to třeba by jí to sežrali, že? To chce koupit. Nebo na to chce ukrát. I'll be right there. Zdravím Vaška, čau. The disc. Oh, right. About that. At first, I mistook you for just an average rebel. Oh. But you have managed to find the Hoysala Empire. That's not bad. Their greatest treasure, the Task of Ganesh. Now that's not an easy find. What are you doing? Three Persian invasions, three separate wars, and all these years later, no one has found it. We're close. You're lost. And the only chance you have of even narrowing down its location is to find someone who can help you crack this artifact. Someone with an extensive knowledge of Hoysala society. Exactly. An expert in their culture and history. My rates are reasonable. A parasite. Who exploits our struggle in order to fatten her pockets. So that's a no. Felt like a no. You've got balls. I like that. But I don't need any more so-called experts. Shoot them. Throw their bodies in the river. Zastřeli, no need. We'll throw ourselves out. To budeme bránit. Táčem. Come on, we need to get across the river. Okay. In here, quick! Co se to propadne? What the hell was that back there? Messy but effective. You were going to sell me out, weren't you? It's called improvisation. Improvisovala. What the hell is that supposed to mean? It means you let Asav get the jump on us. I'm starting to wonder whether you're worth the 50%. I knew it. You were going to give me up. Because the leopard can't change his spots. You know nothing about me. Fair warning. Last person who betrayed me. Nesmíme se zradit. There's your river. Yeah? A nehádejte se. Shit! Jde nám bokejhát. Jebo, a teď mě zachránil. Kdo mi nepodala ruku, tak jsem dole. Let's go.
byla, ne. Nechytl jsem se cedule. Tady se schovám. Tady jsem krytej. Jsem tam. Z druhou stranu. Tady mě kryje stěna, to je dobře. No, dobrý. This is going great. Stop pouring rain. Nahoru. Tam nevyskočím. Tady. Ve vodě. A možná je to dobře. Tenhle díl s holkama je fakt super. To jo. Je to pěkný dobrodružství. Going out there on schedule, should hit land in about an hour. Great. The tusk of Ganesh. No wonder the Hoysala capital was ransacked. Look at this thing. Any luck? I don't need luck. I'd say we can use all the luck we can get. Are you still hung up on Asav's so-called expert? Don't worry, if Asav's not in the gets already, he'll be right on our heels. Plus, he's got weapons, transport, hundreds of men. Like I said, don't. Ptáčky z rýží už jsem dělal. Jestli mi radíte, co mám udělat zítra. Looks like some kind of key. Maybe. Let's see. Okay. Co se týče přeobjednávek PlayStation 5, neporadí. Zkus mamut se. The bow and arrow was Parashurama's, and the axe was a gift from Shiva. The great battle. What? The battle in which Ganesh lost his tusk. I bet we find these symbols. So najdeme symboly. We find the tusk. A najdeme ten kel. Not bad, Fraser. To není špatná dedukce. Yeah, well. You like my dad for that Hindu mitzvah his thing. It rubbed off. You must be proud. Sun's almost up. I'll go get ready. Nice work. Kdy bude Dying Light? Po tomhle streamu. V 10 večer. Jo? Díky za kouli. 10. Sandokan jí dále. Je ta krásná džungle. Zase budeme v přírodě. Just for my peace of mind, all right? Well, nice view. No, pěkný. And look. How weird.
I'm sorry I doubted you, Chloe. Is her cellar? Hoi cellar. It's not a modern structure, so we're definitely on the right track. What? I don't like it. You don't like anything? No. We've gone nearly 100 kilometers with no sign of a Sov. Glass half full, maybe we got the jump on them. Unlikely. I'll find the tusk. A salve's on you. Understood. Meet you back at the car. Yep. Třetí kapitolka, návrat domů. Tamhle máme vozidlo. Teď se k němu dostane. To nám to zkomplikovalo trošičku. My tree bridge fell. Can you make it across? Working on it. I'm fine, by the way. Jsem v pořádku, ale musím najít jinou cestu. Tady to zkusím. Okay. Tak, teď se pořádně zoupnu. You still down there? Yep, still here. Great, just checking. Here, give me your hand. I'm good, actually. Okay. Tak jsme u auta, je to dobré. Tady pojedeme. Nope. Budu řídit. I do. Zabírám si. Sure. Chci to mít pod kontrolou. Já jsem dobrý řidič, teď uvidíte. Věříte mi, že jo? Let's just enjoy the serenity, shall we? Got a dumb question. So much for that. How do you know the tusk is still there? It would have turned up in a museum or something by now, right? Plus, I haven't seen any Hoi Cellar exhibition. I've never even heard of the Hoi Cellar before this job. Yeah, well, that's the thought of their last king, really. Young, reckless, flaunted his empire's wealth, built a new capital for House of Tusk, and then led the Persians right to their doorstep. Hey, look! Flamingo convention! Flamingáci. To je hezké. Možná mám jít tudy. Ne. Tak ne. To se otočím. See your way forward? Looking. Ale možná se mám rozjet a skočit. Tam nedoskočím. No, možná, že bych to zvládl. Se rozflákám auto akorát. To nejde. On to ještě jednou zkusit. Nic jiného nenapadá to. Ještě to myslím na tam. A blbos. Tudy. Tudy to půjde. Refreshing. Could have warned me. Well, where's the fun in that? So, quite nice to be outdoors, isn't it? Away from the city. Quieter. You come back here often? No, not really. Saka. To jsou mé jízdní schopnosti toto. Baba Jaga. Pařan Baba Jaga daroval 100 korun českých. Díky, Baba Jago. Oh,
The old capitals. What have we got? Halabadu and Balur. I thought these were Ganesh and Shiva. Someone's been paying attention. To je pravda. Ganesh was the guardian of Halabadu, the newer of the Hoysala capitals. Shiva was the guardian of the former capital, Balur. The stonework is beautiful. But this isn't much of a defensive wall. Sculptor's quarters, by the look of it. We're still on the outskirts. Didn't take you for an archaeologist. That would be my dad, actually. I'm just a thief, remember? Hey. Is the rental equipped with a winch? Looks that way. Great. That'll make short work of these gates. What, you're just going to pull them down? That's the plan, unless you brought dynamite. This is your gig. Take that as a no. Tak, já to přidělám tady na to. Já trošku couvnu. My to vytrhneme. Mám zbraň, super. Kde jsem dal? Syna byl. Okay, we're clear. Tak to zkusíme. Right. Where were we? You were about to pull down an ancient gate. Yeah, I was. A můžeme je? Super. You're awfully quiet. I'm just surprised is all. Figured you'd be more of a leave no trace type when it comes to Indian runes. Sentimentality in this line of work? Get you killed. Yeah, but not the piece. They're just large flying rodents. Actually, no, they're not. Yeah, they are. They're closer to primates and lemurs. Okay, well, I'll look it up. There we go. Nebo docela to pěkně vybere, jak to klouzalo, táhlo mě to dolů. Co tam vidíš? Vojáky. Hey, I'm flattered that he's taking us so seriously. Kuřecí roládu nebo sekanou. We need to get through that gate. Ta kuřecí roláda zní taky dobře. Gotta take care of these jokers first. You have a plan? Už jsem třetí kapitoly. Tady ty kapitoly docela naskakují, co? To je nějak rychle. Já přijedu toho. Tak teď bych se vystoupila se musím sám se schovat. Right.
Natálko, díky. Pařan Natálie Dittrichová daroval 100 korun českých. Hodili granát, hodili mi granáta. Tyve, mě to skoro dostalo, víc jsem byl schovaný. Něco vidět za tím křovem. Já ho nevidím to. Viděl mě někdo? No všichni mě viděli to. Jsem dostal trofej za to, že hraju Rambo stylem to. Hit them from the side. On it. You are finished. Fire. Fire. Schovej se, tebo. Fuj, už jsem se viděl mrtvej to. Tady už je asi jenom poslední to. See what you made me do? Hotovo. Vyčištěno. Že bych si pozbíral ještě, já mám docela dost. No, tohle je dobrá zbraň toho. Přibližující. Já můžu mít jenom jednu. To. Nebo tu, tahle je lepší. Podíváme se na to auto. A Geralt si to tady užívá u vodopádu. To je jeho romantika, no. Co vám budu povídat. Že jo? V této pasáži se vyplatí otvírat bedničky. Je tam vždy nějaká dobrá zbraň, píše Honza. Dobře, koukneme. Tady bude něco. Tu zlatou, že jo, bysme brali. Ježiš, to se musí. Je se to páčit. Další trofej, hbitý prstíky mám. No jo, je tam zlatá. Konečně mám dvě zbraně. Mně chyběly, on nikdo nepoužíval tu malou pistoli. Ta zlatou si nechám. To je super. Ty jsou nejsilnější, jste říkali. Co ty vodopány, jsem si podíval. Spláchnu se trošku takhle. To je místo sprchy to mám. Ženský potřebují hygienu přece. Jsou taky čistotnější než chlapy většinou. Ne všechny, ale většina jo. Tady bych to asi vylezl nahoru, hele. Čemu tady to upnout? To nechci. Tady to zkusím. Otočit. Se projeli tou bránou. Asi nemáš patroně, jestli nešel funes. Všiml jsem si ho, Pavle. Zabuch. Ne, tak to ne, to chci tu růl.
A já to projdu takhle. A teď skočím do auta, ne? Patrně. Hele. Back to shotgun. I'm perfectly happy. Jsme to měli dobře vypočítané. I'm sure you are, honey. I just prefer to. Čtvrtá kapitola. It's a lot of ground to cover. True, but unlike your boy Asav, we've got an advantage. The three symbols. To je pěkný tam. Let's have a look at the map. Koukneme do mapy. Okay, let's see. We are right about here. Teď jsme tady, na začátku mapy. A to je open world teď. Budeme jezdit, jak chceme. To je dobrý. No tak ty věži asi, že jo? Check out that tower. Bet you could get the lay of the land from up top. Maybe. Okay, I'll keep an eye out for Asav. Perfect. Not that I'm too worried about him, though. You should be. We won't have the advantage of surprise again. Don't think he was expecting much from you. Wait, was that a compliment? That sounded like a compliment. His guys are idiots, but Asav is. We just need to stay the hell away from him. Se koukám na mapu. Tyba, kam to jedu? To jedu blbě. Never understood the appeal of people like Saab. Amle je to. He finds men who are weak and offers them power. Gives them purpose. Purpose? Sounds more like bullshit to me. How'd you get tangled up with the Saab anyway? Purpose? Rather not go into it. He certainly seemed to have a thing for you. Don't remind me. Proved useful at the time, but yeah. Do tell. Rather not. Oh, hold up. My Sov's boys are giving this place the once over. No, když to objedu. Nothing if not thorough. Tak bych se tam mohl dostat. Že jo? Já myslím, že jo. To tamhle máme za značky. A tady. Tudy to musím vzít. All right. And we were talking about Asav. Oh, right. When it comes to me and Asav, I'd rather not go into it. Maybe over drinks? Not enough alcohol in the world. Ne. Zpátky. Right, you're the military expert. What's Asav's strategy here? He's spread out his men, hoping to stop us in our tracks. Not what I would do. So what would you do if you were Asav? Besides lose the beard, hang back, let you do the heavy lifting, then swoop in and grab up the task once you've done all the hard work. Devious? Practical. Mitigates a lot of risks. Já se musím dostat po tom bahně tam. Yeah. I'm a little surprised the sword's not doing the same thing. Maybe his expert knows more than we think. Arni to za nás zařídí. All the more reason to wrap this up quickly then. Těžko. Tudy potřebuje. Ježiš. Tak tady. Hey, we've got rebels up ahead. Jsou tu povstalci. A jo. Jsou tu nepřátelé. To zase výsadek tohle. Tak to vidím, že to tady zaparkuju už někde. What the?
position. What the fuck? Get down! Stop! He's all over! Se tady budu muset skrýt někde, tady za tu skálu možná. Bude dobře. Granát! Saka. Dobrý. Teď mám tu zlatou pistoli. Může být dobrá. Ha? Co je od prásk? All clear. Let's see what we've got here. What? Co to? Čisto. Lara nám padá. Teď nelezeme nikde. Ale polezeme. Teď asi polezeme, tak aby jsme nespadli. Hele, další bedna. Říkáte ty bedny, že se vyplatí. Co bedna, to velká... Puška. Zlatá. Buď je to muška jenom zlatá, nebo puška. My chceme pušku. Tak sváně, co tam bude? Jo, je tam zlatá bouchačka velká. Tyvo, to mám radost. Tak už mám dvě zlaty. To, ale tohle to střílí granáty. Tyvo. To bude mazec. No teď se to bude hodit, já to vystřelím tam. Pozor, uhni. Tak, máme cestu volnou. Co pak to tady máme hezkého? Don't recognize this. It's not one of the three symbols. Jaký symbol z těch tří? Still, could be a chance to make some extra cash. No, super. Interesting. Some kind of Hoysala token. It's not one of our three symbols. Might be worth trading once we get back home. To se vám tak líbí tam funac. Já nakonec ještě ho dám omezení na hodinu streamu. No zatím to nechám. Nemáte ho všichni nakoukaný. To nová interakce, chápu. A si vezmeme auto a pojedeme dál, ne? Můžem. Nebo nemůžem. Co? Jsme auto zaparkovali dole. Možná tady ještě něco bude k sebrání, ale to jsou takové voloviny asi. Se tady nic jako... To hlavně jsem si vzal. Počkej, auto, kde jsme nechali, tamhle. Když dám šipku dolů, tak mi to ukáže, kde mám auto. To je dobrá věc.
tam někde asi tudy. Já se tam jdu podívat. I'll be right back. You got it. Tohle půjde přelíz. A další. Another one. Zapíšeme. Co nám aktualizovala mapka? Co podívám za to? Really building up my calluses this trip. Good thing I packed my thinking cap. Máme tady hlavolam. No hlavolam. Teda to musím se skládat správně. Jo, nám chybí ta část, která je úplně... Já to musím otevřít. Já se dostanu k těm zadním. Jo, takhle, pak to docvaknu. Ty díly, které budou chybět. Znamená, že já tam musím udělat tu mezeru, už je mi to jasný. Aby to tam dolezlo. No a takhle tam zajede ta jedna část. Pak je zase odstraním. Jo. Potřebuju, aby tam zajeli i tyhle. Možná, že to... Nechám... Co se stane, když to takhle docvakne? Či teď jsem to pustil? To mi vleze jenom ta jedna. Pak si budu muset otáčet a zase... Já na to přijdu. Čím když se teda... Já to tam taky docvaknu. Jo, hele, teď je to docvaklý dobře. Tahle ta část je dobře. Tak takhle se složím toho koně. Teď to musím asi otočit jinak. Ne. Ne? Vanda mi říká, že ne, jo. Hmm.
No a on se rozloží pak ten zadní. Zase, to je dobře. To je dobře. On to dál. No ještě ne, ale už je mi to jasný. Já to tady jako naberu a pak to můžu jakoby z druhý o to. Já už si to totiž nepamatoval. Jo, jo. A teď už je mi to jasný. A teď co uděláme zase? Tak to budu muset rozdělit. Tohle. A změnit. Now we're getting somewhere. No, to sedí na ten ocas. Teď budeme zase s tím pohybovat. Teď to srazím. Já to ještě potřebuji tu poslední část tam dát. To znamená, já to potřebuji otočit takhle, aby tam zajela ta poslední část. Z téhle strany ten kůň bude muset být. Já to musím nejdřív celý otočit, aby se to tam přito. A pak to teprve budu rotovat. To teď musím připravit. Zase tady odstraní tohle. No! Ne? Přendej si to na druhou stranu, no já se snažím. Počkej. Tak to, tohle musíme dát taky na druhou stranu. Všechno to musím přendat. To. Teď bych to přendal na druhou stranu. A on se přendá jenom jeden, ale. Protože ten druhý musí být správně nasměrovaný. Počkej, a co když to otočím teda takhle? Tam mám jenom tenhle. Počkej, jak já ho přendám na tu druhou stranu? Ten největší doleva k nejmenšímu a ten střední doprava.
Počkej, já na to přijdu, co? To nějak nemyslím dneska. Ono se to spojí, když mám ty obrazce dobře. Tak pak se to spojí. No musíš to dát, sakra. No já se snažím. Potřeboval. Tady vidím velký špatný. Jo, teď jsem rozdělil tyhle. Tak by to chtělo možná složit. Je to dobře, tahle čas. A to potřebuju ještě? Zdravím. Teď přemýšlím. Musím nějak natočit. Hej, to pořádně, Rudo, co děláš? Tak si to vem. Tak to musím otočit, abych to sebral. Takhle. Ne. Tady není ono. Chci najít tu správnou tu. Abych vzal v obě, já potřebuju vzít v obě. Protože mám špatně natočený ten druhej. Takhle. Tím prostředím úplně ve středu točit nemůžu. Takže bych to měl natočit všechno tak, jak je to tady.
Tam něco nemám. Tam nemám. Tady. Tohle je špatně. Takhle to má být. To celý otočím. Stream bude, hold, skončíme tady u tohohle. Počkej, seskládej ten obrazec. Jo, to já dělám, ale já si to počkej. To má být takhle. To by bylo celé. Takhle asi. Tam to se nepustí. Potřebuji nabrat, možná nabrat tenhle obrazec. A pak ho dát, až budu potřebovat. Asi jo. Budu na tom stejně, jako jsem byl to. Teď jsem je zase všechny nabral. Tak jsem stejně to. A když naberu ten jeden. Tady Pirka, už to přišlo. Teď jsem se skládal ten obrazec podle toho středu. Jo? A teď se otočíme ten vnější, abych si to nabral. A naberu to. Teď to otočím. Ten vnější. A střelím si ho sem. Tak. Teď to zase otočím, ten vnější. A naberu tenhle ten. To je dobře. Teď je to dobře. Teď je to dobře. Teď nabereme... Já potřebuji nabrat ještě ten malej, ale... Ale takhle... Teď to dělám, myslím, že postup dobrý. A teď už jenom ty detaily doladit. Teď to budu muset celý otočit. Asi.
Teď jak tam dostanu ten malej to? No já to zkusím jako otočit celý. Takhle. Stay here. I'll be back. To byla Lara, už dostala záchvat z toho. Ten obrazec teď neřeji, nejdřív si doplň kusy. A pak to udělám. No já nevím, jak nabrat ten malej. Čekaj. Abych potřeboval, abych tyhle dva jsem si dal na tu pravou stranu, oba, aby se tam přicvakli. A ne jeden. To jsem ještě nepovedlo toho. Když to také otočím. Tak. Nejde to. Nebo jiný kus. Co tam bude sedět? To já to nedám prostě. Přesun ty dva větší doprava. To já se snažím. Ten jeden jsem dal. A ten druhý myslíš tenhle? Doprava. No a on se mi ta nepředsvakne. Protože nesedí na ten obráz. Tam má být tohle. Ne. Podobný byl Thunderbolt, jo. Velký vyhoď na levo. No velký bereme tenhle. Mám ho dát na levo, jo. Střední vyhoď na pravo. Velký na levo, jo. To možná, že to je ta chyba, že já ho furt dávám ten velký na pravo místo na levo. Ten velký má být tady, jo. Ten velký napřed doleva. A jak naberu ten malej? Já to tady celý otočím teda. Kluci, já už tu hru fakt nedávám. Vemte to někdo za to. Beru. Tady z toho nic napravo nedostanu, když tam budu mít ten velký nalevo, já nevím, jak jste to mysleli. Majte bože. Thank you.
Já ho musím nejdřív hodit napravo. Tenhle. Jinak se neudělá místo. Rudo, podívej se do chatu, radíme ti tam. Tak mi pošlete následující příspěvek. Největší zleva odložit. Největší zleva odložit doprava. To jsem udělal. Prostřední do kruhu. Prostřední dostat do kruhu, jo. Tak prostřední máme v kruhu. A zase největší potom posunout doleva. Ten, co mám tady, posunout tam. Já ho naberu zase. Teď ho šoupneme doleva. Jo. A teď to budu... Pak tu prostřední odložit. Zase sem. Tak. Přesunu největší zleva doprava. Tak si uvolním tu nejmenší, kterou teď tam mám samotnou. Tak a teď už to půjde. Tyvo. Já jsem to jednou dohrál na X a ten hlavolám jsem dal sám. A nevím za jak dlouho a já jsem, a teď úplně, pff. Dobrý. Takže takhle postupně si tam, no tak těch hlavolamů bude víc, tak další snad už zvládnu sám. Jo? Tak. Jo, to ty. Jo, já si tam musím tu nejmenší dát, aby se tam přicvakla. Come join in on the fun. Pojď taky do party. Tak, máme ji v partě. A teď už to budu jenom skládat. Teď už to snad bude dobrý. Budeme skládat takhle. Teď to naberu. Teď to vypustím. To otočím. A teď to ještě musím správně otočit, ne? As a wise old man once said, abra goddamn cadabra. Jak dlouho jsem to dělal, ty vole? Spicex, díky, to.
No další už musím sám. A já jsem to fakt dřív normálně jsem to udělal. Teď nevím, tohle. Úplně nevím. Doufám, že to tady za to bude stát. Someone went to a lot of trouble to hide this. A to budu asi potřeba. Já je pak myslím, ty hvězdy mám někam vložit. Já budu potřeba mít všechny, ty, co jsi to zakroškoval. Ty hlavolamy jsou potřebný, jinak se tam nedostal. Tak dobrý, no. Jo. No díky, teda. Anything? Found another token. Has it got anything to do with the tusk? Don't think so. I'm more for it. But we should investigate. Já si ten potlesk ani nezasloužím, lidi, to. To je Spice Sixový, to. Koukneme se na mapu. No, tam už se dál nedá. Nevím, jestli se to dá sjet. Myslím, že ne. Look there. One of Asov's trucks. Looks clear out here. Já se otevřu bedinku. Co pak to máme pěkného? Oh. A bouchačka, zase zlatá nějaká. Tahle je s tlumičem, to bych si vzal radši. Je mý nápad na tlumič. Co to tam je? Není tam nějaká jeskyně? Ale. To je nějaký poklad nám svítí. Teď si zkontroluji, kde jsem. Tady. Máme tudy. Možná, že tam na tu druhou stranu, tam jsem taky mohl něco ještě udělat. Tam vypadá, že taky něco bude. Nevím, tyhle, něco se nemám vrátit. Ještě se tam podívám. Bych měl jistotu, že jsem něco nezapomněl. Tady jak bylo to auto, jako vejš, jsem myslel. Tady, že by něco mohlo být. Jo, jo, jo. Tady bude asi další hlavolam to. Já vystoupím. Tady budu muset si trošku zase asi. Asi tady. Hey, look. Shiva's axe. Who's the god of destruction, right?
Yes. Je to zaháknout. Maybe not the way you're thinking. So not blowing things up. Definitely not. Dobrý. To je jak... To vypadalo to jak kufr, no. Ta soutěž, vědomostní a tak. Ten předmět taky to. Co to je? Máte tři způsoby. Jeden z nich je správný, že jo? Salah versus the tiger. Salah won, actually. He was protecting his guru and killed the animal in one blow. It's where the name Hoi Salah comes from. Hoi, meaning strike, in their language. Interesting. Let's keep moving. Right. Ona je tak vzdělaná, všechno ví. To... No, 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 no! Oh! You all right, Fraser? Yep, fine. Come on down. Já se ponořím, možná, že něco bude pod vodou, to. Něco nadechnu. Tady? Hele, to můžu podplavat. No. Ty vole. Co mi bude hodit? Horolezecký. Jednu kámošce, jednu akorát sobě. Correction. Our climbing gear. Dobrý. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Vykřičník, vote, mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla. Do chatu, kdo to nezná. No, v kolik my máme ten poslední stream? Až od 10. To je dobrý. Ještě půl hodiny budu hrát. Tohle. Kde je parčečka? A přijde. I to trvá. Asi nahoru, ne? Bodu. Skočí. Do vody zase. Možná jo. Asi jo. Asi spadnem do vody. Ježiš, zase nepřátel. A sakra. Jsem mu nesundal to. To bylo hrozně nenápadné. Anyone?
No stáhnu do podvodu. Ne. Tyba, ty jsou agresivní. Potřebuji někde vylíst, aby po někdo střílet. Tady se schoval. To je řev, to je hrozně. Já nemám bočku. Ty granátomety, ty vole. Já vám dám. Vy poletíte, ty vole. Ty polečíš, ty půjdeš. Jak bolek polívka. Hotovo. To je výměna za kterou zbraň? Za ten granátomet, to nedám. Možná bylo to nové. To je pěkně promáčená teda. A ona uschne, tady je teplá. Oh my. Ty vole, další hlavolam. We'll find out soon enough. Okay, let's see what this does. That statue moved. Well, let's see how this goes. To má, myslím, vylíst nahoru. Že to mám nějak proskákat. To má být jako sloup. Já to stoupnu. Well, I'll go to hell. That's elaborate. No. Teď na to skočím. Oh shit, statue moved again. Ta socha se hýbe. Careful. Don't like the looks of this. Připravuje se na útok, to. Teď sekla, ale já jsem naštěstí byl tady. Teď se vrátit. Já musím přesně vypočítat ty úkony, co dělá. Připravuje na sek, tak teď. A rozsekl mě. A můžu znovu. Ale ten začátek byl dobrý. Takhle, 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 ona sekne. Myslím, že se musím vrátit. Takhle. Teď zase sem. Sekla mě. Tak ani takhle ne.
A ten rebus tenhle nemusí být tak hrozný. Já půjdu s váně tudy. A teď se vrátím takhle. Takhle. To už seká. Co říkala? To jsem neposlouchal. Něco říkala, že to možná, že to nebyla špatná cesta. Já mám vlastně teď akorát 1, 2, 3 a sekne. Já se musím vrátit. 1, 2, 3 Dvakrát a potom musím jít pryč. Začínám se opakovat, no. Zvyky železná košile. Jeden, dva, a tady mě sekne, ale nesekne. That was close. Tak. Možná teď to bylo dobře. Takhle to má být. Teď musím teda 1, 2 a 3 Super. A jsem tam. No, tak to nebylo tak. All right. I think that did it. Come on over. Vládli jsme to. Pojď. Jsme na druhé straně. Uděláme si fotečku. Uložená v telefonu. Podíváme. Dobře fotí, že jo? To je asi nějaký iPhone. Tudy jsme přišli. Tak půjdeme... Dobře, kolik máme času? Ještě dobrý, musím to dát do 15:45 Tak jdeme. Odskočit musím. Takže se musím pak vrátit. Ještě, že to nezabije, jenom také zraní, bo ona se nechá do sebe mlátit. Takže tak. Tak. To možná zase zpátky? Zpátky ne. To jí na ně sekne. Close shave. Dobrý. A tuhle část bychom měli. Teď skočím tam a seknou mě, ne? Jsou připraveni na sek? Nejsou ještě. Láká to i tudy, ale myslím si, že takhle lehký to nebude, to, že bych šel rovně. To není. Ale jinak zdravím. Myslím, že jsem.
Jo. No, ten by mě sekl na tamty i na tamty. Dobře jsem udělal, že jsem šel nalevo. Teď jsem. Podle mýho musím jít doleva. Teď doprava. To už jsem byl daleko. Tam. Proč to budu pamatovat? Tak. Možná se mám vrátit na tu stříbrnou. Mně se to nezdá, že by to bylo takhle rovně tam a tam. To bude složitější. Tak ne. Symbol na pilíři je stejný jako symbol na suché. O, to něco to možná poradí. Se na to zaměřil. Symbol na suchách. Na pilíři. Tak asi tudy. Dobrý. Tady, když jsem šel, tak mě sekli, že jo? Já zkusím tady. Ty vole, teď už jsem blízko. Ten mě nesekne, ten je otočený. Hele, asi to bude dobře. Jo. Ty vole. Jsem si myslel, že to bude nějaký zranější. Dobrý. Tak to nebyl tak hrozný. Šlo to dobře, viď? Šlo to dobře. Ale ne. Ještě jednou. Tyba, teď tam byly tři, tady jich je teď pět. To. A teď už to budeme mazat. Tady svítí mu červená, žlutá. Červená je, že bude sekat, jo? Žlutá je připravený, tahle je ještě dobrá. To je opravdu dobrá, sekl mě. Tak tam ne. Tady jsou ty znaky dva. Tam už ne, tak vrátit. Těsně vedle, no. Tak teď půjdu dopředu. Vrátit nebo dopředu? Dopředu. Teď půjdu sem. Teď nevím, jestli mám jít sem nebo tady. Radši tudy. No, sekl by mě. Tyba, já jsem blízko. Tudy. Bude sekat. Nevím, jestli to má dosah. Tady ty budeš taky sekat, když půjdu sem. Budete mě sekat. Mám to zkusit, anebo se vrátit? To mě taky sekne asi. Já jdu sem. A dostal jsem se kačku. Ale už jsem byl blízko. Všechno, co svítí, bude sekat. Dobře, Luboš. On to dá. Ještě ne. Ježi, ona blbá. Můžeme jít znovu, spadla dolů.
Nejdřív... Ne, dopředu musím. Musím sem. Teď se musím vrátit. Jsem v té stejné pozici, jako jsem byl. Jo. Teďkon to musím vypočítat nějak, takže sem, sem a vrátit. To mě sekne. Sochy a symboly, jo, kontrolovat. Co tam má za symbol? Ta socha má symbol toho slunce a to je tohle. Utahat je. To by mohlo pomoct. Že už je bude bolet ruka z toho za chvíli. To jsem dělal minule, jo. Stejně. Tak to uděláme jinak. Tudy. Sem. Tedy se vrátím, tak mě zase sekne, že jo? No, když spadnu. Hele. Ty boha. Takový cheat jsem použil. Stejně mi to nepomohlo. A nebyl to špatný nápad, že jo? You see the symbol on the pillars and the symbol. Já budu koukat na ty symboly, no. Symboly. Teď co otočí? Možná, že mám teď jít doprava. Asi jo, to by mohlo být ono, už vím. Ne chodit furt rovně, ale teď potom jít sem. Tak a co dál? No tak se pak musím vrátit. Ale a teď jsem to měl už asi dobrý. Tu čas. Co děláš? Ježiš. Tam se navrátí. Takže... Začátek je jasný.
that star statue. It strikes next. Bacha na tu sochu s hvězdou, příště sekne. No to je tahle. Já vím. Ta sekne. To mi nemusí říkat. Už to ukazuje jako blbým. Vím, tak jdu sem. A teďko to zkusím takhle. Sakru, už to bylo blízko. Už to bylo blízko. Kat by měl radost, že jo? No já myslím, že ne, že by byl přepracovaný tohle. Tak. To minule jsem byl jinak, ne? No, teď jsem to udělal takhle, no. Zkusím tohle. On se opakoval. Co bych se měl zaměřit? Co se má? Možná mám jít nakonec. Teď bude sekat. To nebylo dobrý nápad. Teď skočím sem a on mě sekne. Zbytek dohrajeme příště. To musím dát tohle. To už není daleko tomu. Asi musím jít sem. Ale musím jít pak znovu sem. Teď musím jít sem, on sekne. To je ono. Já musím dvakrát udělat stejný úkon. Aby sekl. A teď můžu teprve jít hned po jeho seku. No a tenhle otočený ten nesekne. Ty vole. Ty vole, už to bylo. Tak ještě na tu stříbrnou ne, ale teď už jsem velice blízko. Už vím. Dvakrát stejný úkon musí udělat. Znovu sem. Teď sem, on sekne. Teď sem. A teď, kdybych šel na tu stříbrnou, tak dostanu palicí. Takže ne. Tak musím dopředu. Je to tak. Ty vole, teď sem. Jo! Je to. Kolik pokusů jsem měl? Tolikrát jsem člověkem. Ale ten výhled. To je luxus. To za to stálo, hele. To je nádhera. Finally.
Konečně, co? No, tak jsi to měla dělat sama, když děláš chytrou. A vyřešila to. To je krása. Děkuju. Tady ještě. To bude ještě jeden hlavolam, tyba. Ještě budeme něco skládat. Vložím to tam. Něco to udělá. Uvidíš, srdce. Tohle by nemuselo být těžký, ne? Of course, I'm making an axe. To je lehký puzzle tohle. Proti těm jiným hádankám. Nice to see you, Shiva. Vidíme Shivu. Now what? A co teď? Now, asi to potáhneme. Crank and see what happens next. Think it's safe? You know that treasure hunting is not a good gig for the risk of us. Hledání pokladů nese rizika. Prostě s tím otočíme a uvidíme. Možná se někam propadneme, co já vím. No, zemětřesení jsme udělali. Pustili jsme vodopád. Vodu. Look at that. Holy hell. There's a massive relief carved into the side of that mountain. Díky, Peťo. Petr Schiller daroval 10 korun českých přes Super Chat. It must have been fun growing up, eh? It had its moments. I learned a lot. Oisala Rampa was kind of his thing. Took up a lot of his time, though. Me, if I go digging for treasure, I better make a buck or two. Oh, sure. I don't take big risks without a good payday. I imagine so. Like running an army, huh? That's a big responsibility. Second nature. It's my father's company. He retired, I took over. Family business. Made a real mess of it. Well, you should know. Heard you and those Drake brothers are close. Yeah, well, it's a conversation for another time. So? Where to next? Máme pěkný vyhlídky na příště, co? O všechno ještě navštívíme. Bude vzrušo. Krása. Jsme se aktualizovali mapu. Not much to tell. I know Nate pretty well. Sam less so. He seemed to just appear out of thin air. Tak jo. Tak já jdu back to the car. Jde k autu a pojedeme autíčkem pak zase. To je nádhera tahle ta hra, opravdu. Takže to byl 9. gameplay. A vaše hlasování dopadlo. Jeden byl pro 2 a 12 pro 3, dostává to maximum. Maximální počet pařanských her, to jsou 3. Tak jsou tam. Já vám moc děkuju. A přijďte se podívat, ještě v 10 hodin pojedeme zase zombie. Die Line 2. Stay human. Jo? Taky to máme hezky rozjetý, takže se těším na ty mise, které tam budou. A děkuju bronzovýmu 2K Karlovi, Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Michalu Portlovi, Tomáši Kantorovi, Lukáši Malikarovi, Adameskovi 75, Janu Tomanovi, Luky Niklovi, Veveruce Poletušce, Tomášovi Dvořákovi, Flamingovi CZ,
Lukášovi Budvar, Bojovi Pavlovi 1312, Olišu, Jenkins Games, Matejáš Fojtík, Honzeňa Games, a my to máme nějak... Nám to kryje, že jo? Ne, nebo ne? Matejáš Fojtík, Honzeňa Games, Jan Janko, Sam... Učer... To jsou všechno bronzový, díky. Jak se mi ty bronzový tam... Hůř se mi čtou, asi se mi nějak zmenšili možná. Bude muset zvětšit, to bude ten problém, já mám menší. Na to hůř vidím už. Bych to takhle... Ale já si je takhle posunul a já budu muset natáhnout. Takhle, kdyby byly velký, tak by to bylo už lepší, že jo? Pro mě určitě. Zajíždět do toho. Takhle, takhle už to vidím líp. Tak a pak děkuju Silvrům Stříbrným. Petr Porchius, Jirka CZ, Martias, Michal 333, Michal Gaječ, Alan Wake, Arnie Rimmer, Pavel Kudrna, Bejčin CZ, Roman Dočekal, Francová Cibulka, Tereza Kalická, 16 Korps a Jiří Urban. Díky moc. A děkuju Goldům za tým. Strider CZ, mrkněte na jeho YouTube kanál, dělá cestovní vlogy. Vasago SVK má herní web. Petr Šile doporučuje YouTube kanál své tety. Eva Karlin hraje tam na kytaru. Děkuju Vladimíru Lukášovi, Daniele Kalické a Markovi Schneiderovi. To jsou zlatí pařani Gold. A speciální poděkování patří... Dárci Baba Jaga, Natálie Dietrichová. Děkuju a četařovi Pavlovi 1312, Janko, Petr Schiller a nový pařanský člen Sam, počkej, já se mu se naučím vyslovat, Sam Budheiser. Budheiser 20. Sam Budheiser. Tak budu říkat asi Sam jenom. Jo? A díky Seme. Tak jo. Tak na viděnou. Zdař a pars zatím. 10. Nezapomenout.